ahoj, tak já jsem Tomáš z Jablonce nad Nisou, což je asi 500 kilometrů na severozápad. A kdybych byl obyčejný člověk, tak bych řekl, že jsem se dostal na školu čirou náhodou, ale nejsem obyčejný člověk a na náhody nevěřím. A proto vím, že to bylo naprosto jasný boží vedení. O škole jsem se dozvěděl od dobrýho známého, od bratrance, který po nějakém rozhovoru mě tuhletu školu doporučil, aniž by mi nějak dopodrobna popsal, o čem to bude, ale řekl mi jednu větu, která se mi vryla do paměti, do mysli. Řekl mi, víš co, jeď se tam podívat a uvidíš. A já jsem to udělal. Takže jsem přijel na školu a hned po prvním vyučovacím bloku jsem věděl, že jsem tady správně, že to je pro mě, že to je od Pána Boha, který má zřejmě nějaký záměr se mnou, a proto jsem začal jezdit. Velice mě oslovil hned ten první vyučovací blok, zvláště taková závěrečná modlitba, kdy nás vedl bratr Jim k modlitbě učinit Ježíše pánem všech oblastí. Myslím si, že mě to velice se dotklo, že mě to i proměnilo. Nějakým způsobem jsem se dostal blíž k Pánu Ježíši a přijel jsem domů s novým ohněm, se světlem, jsem z toho nadšený, a ačkoliv jsem se přihlásil jako příležitostný student, tak opět čirou náhodou to spletli a dali mi rovnou cedulku stálý student. Takže to bylo jasné a začal jsem školu navštěvovat nyní už vlastně druhým rokem. Škola mi dala mnoho a především jsem sem nejezdil jako do školy, ale jako do společenství křesťanů, bratří a sester, kteří milují Pána Ježíše, kteří smýšlí stejným způsobem jako já, kteří se chtějí učit nové věci. Škola mi otevřela oči v mnoha věcech, v oblastech duchovního boje, v oblastech těch principů, sedby a žně, v oblastech těch požehnání a prokletí. Škola nás naučila mnoho věcí, o kterých mnoho křesťanů nemá ani potuchy a mnoho křesťanů tomu ani nevěří. Ale my jsme zjistili, že je to pravda, protože pokaždé jsme měli službu, kdy se děly věci, kdy se uvolňovalo, kdy jsme zažívali osvobození, kdy jsme i my, velicí muži, plakali a prožívali nějaké obnovení. A proto ta škola je, myslím si, že dobrá pro každého, kdo se chce dostat blíž k Pánu Bohu. Jedna z věcí mě opravdu přiblížila k Bohu Otci, kdy jsem si uvědomil, že to je milující otec, tatínek, který má zájem a který přijímá naprosto každého, není vzdálený Bůh. A to doporučuji každému, kdo se chce přiblížit k Bohu. Pán Ježiš prišiel na túto zem, aby zvestoval pokorným evanjelium, obviazal skrušených srdcom, vyhlásil zajatým slobodu a väzňom prepustenie zo žalára. Keď slúžime druhým ľuďom, Pán Boh ukazuje naše problémy. Zjavuje naše veci a my keď vidíme tieto veci, tak môžeme prísť domov a môžeme zároveň riešiť aj naše problémy. A tak sa častokrát meníme popri tom, ako slúžime druhým ľuďom. A tak sa dostaneme stále viac a viac do slobody. Úlohou kresťanského poradenstva a úlohou kresťanstva je, aby sme rástli k dokonalosti. Aby sme sa blížili k dokonalosti. Aby sme sa pozerali na Krista a aby on odrazom, zrkadlom, na ktorý sa budeme pozerať. A vždy, keď sa do neho pozrieme a uvidíme tam Krista, tak uvidíme, ako sme si ešte neupravili volier. Uvidíme, ako nám stoja vlasy. Uvidíme, že máme špinavé nohavice, ktoré si potrebujeme vyprať, alebo košelu, ktorá je niekde roztrhaná. Knieža išlo do zajatia a v zajatí sa rozhodol, že vo svojom srdci, že sa nepoškvrní.
A neurobil to pre seba. Áno, aj pre seba, ale hlavná myšlienka bola, že to urobil pre svoj ľud. A vy všetci, ktorí ste nám slúžili, ste sa prvý postavili a rozhodli ste sa stáť za tento národ. A poviem tak troška odvážne za Boží ľud na celom svete. A vovádzali ste nás do Božej pravdy, ktorú vám zjavoval Duch Svätý. A my sme veľmi vďační, verím, že všetci sa mnou súhlasíte. A ja poviem zase takú odvážnu myšlienku pre nás študentov, že sa teším, že budeme vovádzať nových ľudí do toho, čo chce Duch Svätý od každého jedného z nás. Nech táto sláva, ktorú Daniel prijal a prešiel rôznymi vecami, tá Božia sláva je v našich životoch, vo vašich životoch, myšlienke alebo vízii s týmto rančom vždy viditeľná. A nielen viditeľná, ale posilňujúca a dávajúc do srdca pokoj a radosť. Spokojnosť so živým Bohom a Pánom.